Tak, dobrý den, já jsem Robert Starov z Mendelovy univerzity v Brně a rád bych vám představil jakoby studii, která se údajně tiskne, jak mi bylo řečeno. Takže jenom v krátkosti, ty podrobnosti si teda budete moci přečíst v té tištěné verzi, nebo případně bude, předpokládám, na webových stránkách Ekumenické akademie ke stažení. Tak. Já bych začal nejdříve, nebo rozdělil bych tady tu svou prezentaci na dvě části. Nejdříve bych představil československou a českou rozvojovou pomoc, to znamená, o čem byla v minulosti a jakým způsobem se proměnila do dnešních doby, do dnešního roku nebo do minulého roku, kdy máme data, informace. A potom bych se zmínil bohužel kratšeji o tom, jak se tady tyto finanční závazky, které vznikly i v rámci poskytování jakési pomoci těm rozvojovým zemím, tak jak se jakoby vyčíslili, jak vlastně existují, jak se dál vyvíjejí. Bohužel ty data jsou poměrně omezené, to znamená, tady ta prezentace už nebude až tak dlouhá. Když začnu, jak vlastně vznikla ta rozvojová pomoc na dnešním území, tak musím začít teda ještě v bývalém Československu, které, když se proměnilo na to komunistické nebo socialistické Československo, tak zpočátku poskytovalo takzvanou bratrskou pomoc právě těm zemím, rozvojovým zemím, které se ubírali nebo aspoň směřovali k lidově demokratickému zřízení, socialistickému zřízení a tak dále. Ale od 70. let se ta bratrská pomoc, která měla jakoby na začátku rozvíjet dál tu ideologii v té Africe, Asii, Latinské Americe, tak vlastně od 70. let se spíš stal z toho biznis. To znamená, dnešní řečí bychom tu pomoc do začátku 70. let nazvali jako granty, to znamená, to jsou půjčky, které nemusíte vrátit, ale od těch 70. let ta pomoc začala být komerční, to znamená, za tu pomoc ty rozvojové země museli platit, a to v podstatě jakoby ceny, které byly na trzích, to znamená tržní ceny. Pokud jakoby ty státy, ty rozvojové země neměly dostatečné množství financí, tak v té chvíli Československo poskytovalo na tuto pomoc i úvěry a z těch úvěrů pak se staly ty finanční závazky, o kterých budeme mluvit v druhé části tady té prezentace. Takže když zmíním konkrétně, o co šlo, takže od těch 70. letech se vytvářely technologické celky, stavěly se továrny, říční přehrady, elektrárny a další jiné technologické celky. Vyvážely se i zbraně, a to poměrně velké množství do těch rozvojových zemí, ale také se poskytovala humanitární pomoc, hlavně především, když došlo k nějaké přírodní katastrofě v té dané zemi. Po roce 90, kdy se změnil u nás režim, tak se nejdříve z Československa, a pak tedy České republiky, která teda byla ten donor, stal příjemcem. To znamená, my jsme se ocitli na seznamu Světové banky, který byl vytvořen pro příjemce rozvojové pomoci a až do roku 98 jsme na ní fungovali a byli, já myslím, že až do roku 2001 nebo 2 k nám přicházeli peníze třeba právě z těch rozvojových fondů Světové banky. Od roku 98-99 se Česká republika začíná stávat naopak zase tím donorem, který poskytuje tu rozvojovou pomoc a snaží se nějakým způsobem dát pravidla hry té rozvojové pomoci. Jako nový člen Evropské unie od roku 2004 vlastně poskytujeme rozvojovou pomoc v určitém procentuálním množství, které vlastně dáváme financi do toho rozpočtu v Bruselu. A zároveň jsme se zavázali, že do roku 2010 navýšíme naši rozvojovou pomoc na 17 setin poměru ODA vůči hrubému národnímu důchodu. V roce 2015 to mělo být 33 setin. Ten cíl, především ten druhý, vlastně nebyl splněn, ani do roku 2010 jsme nesplnili. Vlastně ten cíl nesplnili jsme ani jeden, jak uvidíte v závěru vlastně na té tabulce.
Co byl pozitivní krok rozhodně, že pro poskytování bilaterální pomoci v roce 2008 byla založena Česká rozvojová agentura, která pomalu, ale jistě začala jakoby z těch jednotlivých ministerstvech získávat ty fondy, které původně šly na tu rozvojovou pomoc právě v gesci těch jednotlivých ministerstev, tak od většiny z nich vlastně získala ty finance a mohla je začít nějakým způsobem přerozdělovat jako více transparentně pomocí i systému, který byl vlastně schválen. Když se teda vrátím k těm finančním částkám, které byly poskytovány v rámci té rozvojové pomoci, tak vidíte, že ty částky se jako výrazně zvýšily od roku 99, kdy to bylo zhruba 500 milionů korun, až k minulému roku, kdy Česká republika poskytla více než 6,5 miliardy korun. Co se týká těch procent... Vlastní procent je... ...diametrálně jiný, byl zajímavý v tom, že vlastně, když jsme vstoupili do té Unie v roce 2004, tak se vlastně se automaticky navýšilo, protože, jak už jsem říkal, dávali jsme určité množství, nebo započítávalo se tam určité množství financí, které jsme posílali do Bruselu. Ale pak vlastně se ten vývoj od roku 2010 poměrně zastavil, kdy vlastně tady můžete vidět, že sice ten poměr jakoby stagnoval a pak dokonce v roce 2013 klesl a zůstal vlastně na stejné míry, teprve v roce 2016 tím ekonomickým boomem, který jsme zažili, tak se ty finance jako významně zvýšily, ale nakonec v minulém roce jsme zaznamenali docela dramatický pokles. Česká vláda to zdůraznila, nebo respektive ministerstvo financí, abych byl přesný, ten pokles oproti roku 2017 a 2018 o těch 20 nebo ty dvě setiny, tak zdůraznilo paradoxně tím, že to je dáno naším ekonomickým boomem, ekonomickým růstem. To znamená, my jsme tak ekonomicky rostli, že nám vysoce narostl ten hrubý národní důchod, že vlastně ty peníze, které jsme poslali, se tím pádem dramaticky jakoby snížily, přestože jsme poslali více peněz. Jak už tady zaznělo od Tomáše, vlastně, tak Česká rozvojová pomoc byla zaměřena na plnění těch rozvojových cílů tisíciletí do roku 2015. V současné době jsme přišli jakoby na plnění té nové rozvojové mantry, která se jmenuje ty rozvojové udržitelné cíle rozvoje z DGs. A v posledních letech ale je v České republice zaznamenám velký důraz na biznis v poskytování té bilaterální pomoci. Pro ty z vás, kteří nejste úplně jakoby v obraze, jak to v České republice funguje, tak co se týká té bilaterální pomoci, to znamená projektů a programů, ale vlastně grantů, které poskytuje bilaterálně jednotlivým zemím Česká republika. Ty země se proměňovaly k tomu seznamu, myslím, že nemá smysl se jakoby vracet a je zmíněn dostatečně popsán té zprávě pro zájemce. Tak vlastně Česká republika jim poskytuje přes české providery, přes české organizace, ať nevládní, akademické, ale také právě přes soukromé firmy, poskytuje pomoc těm jednotlivým zemím přes různé programy. Ty jsou schvalovány v rámci České rozvojové agentury. Jenomže posledních, řekněme, 3-4 letech v této agentuře převládl dojem, že bude lepší kdyby tyto projekty v těch rozvojových zemích, vybraných rozvojových zemích, poskytovaly více soukromé firmy, než třeba nevládní organizace, které s tím jako původně tak trošičku začínaly, když jako ne u všech ministerstev, to je pravda. Ten důvod je takový. Ve chvíli, kdy ta firma tam přijde s nějakým projektem, postaví tam nějakou studnu nebo vykope tam nějakou studnu, postaví tam nějakou školu a dělá tam jakoby ještě nějaké to své zboží přiveze případně, tak si tam udělá reklamu, udělá si tam dobré jméno a ty místní obyvatelé, kteří vlastně se díky poskytnuté pomoci nějakým způsobem zvednou ekonomicky, tak budou mít zájem potom jakoby tržně nakupovat tady to zboží od těch soukromých firm. A za druhé,
Ta firma, pokud tam jakoby začne dělat nějakou tu rozvojovou pomoc, bude tam realizovat nějaké své projekty, tak si tam potom založí nějakou pobočku a dál bude vlastně na tržních principech tam podnikat, zaměstnávat místní lidi a tak dále. To je taková myšlenka nebo myšlenky dvě, na kterých jako je tato ideje postavená, ale já si vůbec nejsem jistý, že takhle funguje a lidé, se kterými jsem jako mluvil, experti, tak o tom také nejsou úplně jasně přesvědčeni. A když se podíváme, kam plyne ta bilaterální pomoc, tak v roce 2017, kde mám jakoby poslední zprávy, je, že plynula do zemí Balkánu a východní Evropy, celá čtvrtina. Tady je to otázka, jestli skutečně jakoby ta rozvojová pomoc z naší strany měla zůstávat v Evropě, jestli náhodou nejsou jiné státy, které tu pomoc chudší, mnohem chudší, které tu pomoc potřebují mnohem více. Blízký východ a severní Afrika vidíte 16%, jižní a střední Asie 10%, subsaharská Afrika 11-10%, ostatní asijské státy Tichomoří 4%, Latinská Amerika 1%, to jsem tady ani nezmínil. Ty čísla, když jsem je sledoval, řekněme za posledních 5-6 let, co máme data, se víceméně nemění, mění se jakoby v jednotkách procent, takže myslím, že můžeme to brát jakoby trend, který existuje posledních 5-6 let. Když se podíváme, do kterých zemí plyne jakoby ta pomoc, tak v tom roce 2017 vlastně vidíte, největší pomoc plynula do Moldavska, potom do Jordánu, do Jordánska, které je spojeno jakoby s tou migrační krizí nebo migračními proudy Syřanů vlastně do Jordánska. Pak je to Etiopie, Bosna a Gruzie. Jo. Když se podíváme jakoby do čeho, do jakých projektů, kam jsou směřovány, tak největší množství financí směřuje do zemědělství. Pak jsou to environmentální nebo environmentální a hygienické jakoby, projekty směřující právě do zlepšení přístupu k pitné vodě a hygieně, do sociálních infrastruktur jednotlivých jakoby, zemí, veřejné správy a budování občanské společnosti, tady jsou třeba lidské práva téma, vzdělávání, budování škol nebo případně jakoby, pomoci docházce, těch dětí v těch jednotlivých zemích, je to zdravotnictví také. Konkrétně se jedná o projekty, které mají pomoci prevenci katastrofám nebo připravit na jejich řešení, jsou tam i výroby a dodávky energií. Je dobře, že celá řada projektů směřuje jakoby do těch udržitelných zdrojů energie a také je zde ochrana životního prostředí. Ten environmentální princip si myslím, že je jakoby správný, že v tomto směru jakoby nelze nic významného vytknout. O tom, jestli se ty jednotlivé částky každým rokem mění a to se mění, tak to je také dáno jakýmasi prioritama a kvalitou těch projektů. Takže tady si myslím, za sebe nemůžu příliš nic vytknout. Tak a teď se dostávám k té druhé části toho mého příspěvku, která se týká zadlužení. Jak už jsem říkal na začátku, podpora těch spojenců, potenciálních nebo reálných, těžko dneska říct ve světě, nebo také těžko říct v té době, když ty úvěry byly poskytnuty, byla dána taky pod velkým vlivem Sovětského svazu. Tady existovala určitá strategie řízená z Moskvy a Československo mělo, jak si dostalo za úkol v některých případech, že musí podpořit daný stát, protože na jiný stát se soustředí třeba jiné země z toho evropského komunistického bloku. Existovaly různé druhy úvěrů, od potravinové pomoci, výstavu, jak už jsem říkal, továren, elektráren a dalších průmyslových objektů, až po ten dovoz zbraní a dalšího vojenského materiálu, který bývá dneska nazýván jako takzvaná speciální technika. Tady právě třeba data nám chybí, protože ty jsou tajné, jo? Je to pod tím jednotným názvem. Za speciální techniku ale nejsou označovány vždycky jenom takové ty jako klasické zbraně, kterými můžete zabíjet, ale patří sem třeba i dodávky těžkých automobilů, které se pak dají využít jako různým způsobem, ale prostě byly v rámci té dodávky kvalifikovány jakoby vojenský materiál, proto spadají do té speciální materiálu. Patří sem teda mimochodem i výcvik. To znamená, pokud jsme někam poskytli letadla, ty naše albatrosy nebo delfíny, tak se sem započítali těch výcvik těch pilotů tady u nás. Konec studené války změnil právě vztahy s těmito zeměmi a české vlády
vlastně změnili tento princip poskytování úvěrů tak dramaticky, že vlastně, přestali poskytovat tady tyto úvěry a začali naopak se snažit jakoby ty úvěry získat nazpátek. Existovaly však ale výjimky, jako je například právě operativní půjčka Bělorusku, která je dodnes vlastně problematická v tom, že vlastně ty peníze nebyly vráceny a v současné době právě ministerstvo financí ve spolupráci s ministerstvem zahraničních věcí vyjednává s Minskem o tom, že by tento dluh byl uhrazen výměnou za nějakou nemovitost, ve které by vznikla nová československá ambasáda v Minsku. Ale ta snaha neodpouštět dluhy obecně, ta jakoby trvá víceméně dodnes. Tato strategie je uplatňována, to je strašně zajímavé, všemi vládami, ať byly levicové, úřednické, pravicové, všechny vlády se snaží jakoby získat co nejvíce z těch peněz, ať je to vlastně odkudkoliv. To znamená, existovaly dvě jakoby formy uplatňování té strategie. První byla dohodnout se s těmi partnerskými vládami nejdříve na uznání toho dluhu, uznání jeho výše a potom uzavřít dohodu o jeho splácení. A druhá strategie spočívala v tom, že se vymýšlely alternativní formy, jak můžeme využít různých služeb nebo privátních subjektů k tomu, aby jsme ty peníze získali zpět. I když se dramaticky jednalo o nižší částky, někdy dokonce ve výši až 5-10% z toho původního úvěru. Jo? Co je zajímavé je, že vlastně až na výjimky, které jsou zmíněny tady v té publikaci, kterou právě Karolína přinesla, tak se dluhy těchto zemí neodpouštěly. Na tom je strašně zajímavé to, že ve chvíli, a teď uvedu příklad, jestliže vy třeba přes nějakou soukromou firmu, ať českou, nebo mezinárodní, nebo zahraniční, byly tam i firmy třeba z Kypru, jo, takže takový z těch neprůhledných ekonomik, se dohodnete na tom, že budete chtít získat jenom 10, 15, maximálně 20% z té celkového úvěru a těch 80% vlastně v podstatě jakoby odpustíte, ale tím, že to je založeno na tomhle business kontraktu, tak vlastně ani tuhletu částku těch 80% nemůžete započíst do své třeba rozvojové pomoci. To znamená, my necháme vydělat nějakou soukromou firmu a ten stát dokonce, ta rozvojová země musí zaplatit víc než těch 20%, jinak by samozřejmě ta firma z toho neměla žádný business a dojde nakonec k tomu, že vlastně Česká republika jakoby prodělá úplně stejnou částku, jakoby ty dluhy odpustila. Ale nemůže si je ani započíst vlastně do té rozvojové pomoci. Co se týká vývoje těch pohledávek, já jsem se to snažil v té studii zmapovat, nemá smysl, myslím, že vám tady ukazovat jakoby těch 10 tabulek, nebo kolik jich tam je, ve kterém jsem se snažil shrnout, ale tak jsem to jenom tak jednoduše vypsal. Jestliže na přelomu tohoto století ty pohledávky tvořily zhruba 200 miliard českých korun, což je ekvivalent zhruba 7,5 až 8 miliard amerických dolarů. V roce 2004 už to byly 43 miliard, zhruba necelé 2 miliardy dolarů, ale ten pokles dramatický je to, že vlastně došlo takzvanému odlužení s Ruskem, což ale znamenalo, že tam bylo odpuštěno více než 80%, protože došlo k neprůhledné dohodě s firmou Falcon a ještě několika dalšími privátními subjekty. Čeští novináři pak zjistili, že Rusové ten úvěr zaplatili v nadpoloviční výši. Celá řada zemí je neochotná vůbec tyto pohledávky v dnešní době uznat. Jedná se o Kubu, Kazachstán, několik zemí bývalé Jugoslávie, když tady došlo docela k dramatické změně v minulém roce. A v letošním roce. Čína, Korea, Sudán, Libie. To jsou prostě nedobytné pohledávky v této chvíli, protože není buď s kým jednat, jako je případ třeba Libie, nebo bývalé Jugoslávie, anebo ty státy se vlastně k tomu úvěru vůbec jakoby nehlásí. Kdo splatil dluhy, tak zajímavé je, že Sýrie nám poslední splátku poslala, myslím, že v roce 2011. Tedy
nebo 10. Ať vám nelžu, prostě těsně před vznikem toho vojenského konfliktu, je to opět zase v té studii, splatili nám, nebo spíš došlo k dohodám s Laosem, Myanmarem, Peru, kde došlo k mírnému snížení toho úvěru a částečné odpuštění, nebo významné na odpuštění na úrovni 90% bylo s Nikaraguou a Kambodžou a s Irákem, jestli se nepletu, 80%, tady ty data nejsou úplně jasné, protože tam významnou položku právě tvořily ty speciální úvěry a teprve až jakoby s novou vládou, která vznikla po invazi do Iráku, došlo k této dohodě, ale co je strašně zajímavé, je, že Irák vlastně nám platí ročně kolem 145 až 150 milionů korun ročně jako splátku, takže ten úvěr musel být dramaticky vysoký. My víme, když se mě to podařilo dopočítat chybou jednoho z mluvčích ministerstva, který se prořekl, takže já jsem pak dopočítal, ty čísla tam máte, kolik to v roce 2004 bylo, ale pak už ty data byly opravdu neveřejné, nebo respektive tím, jak došlo k tomu snížení dluhu, tak se jakoby změnili. A to tak, že Iráku, vypadá to tak, nemám pro to podklady, ale Iráku pravděpodobně bylo odpuštěno ty speciální úvěry. A to, co Irák splácí, byl ten, řekněme, občanský úvěr, nevojenský, a to z důvodu, aby si to Česká republika mohla započíst do své rozvojové pomoci. Takže my započítáváme zhruba těch 145-150 milionů korun ročně do své rozvojové pomoci. Ne, pardon, ty částky jsou větší, omlouvám se, teď jsem přepletl dvě částky. Ne, 150 milionů nám vracejí, ale jinou částku větší odpočítáváme, započítáváme do ODA jakoby rozvojovou pomoc, ale to bychom nemohli, pokud by to byl úvěr poskytnutý za vojenskou techniku, protože ta se do rozvojové pomoci samozřejmě nemůže počítat. Tak. Když se podíváme na tu tabulku výše zadlužení, tak tady vlastně můžete vidět, to jsou ještě čísla za ten rok 2004, když vlastně já jsem jakoby sečetl ty klasické rozvojové země místo Běloruska, bývalé Jugoslávie a Ruska, ten úvěr byl zhruba kolem 20 miliard. Současná situace je taková, že odpovědnost v rámci České republiky za tady tuto problematiku má ministerstvo financí, které jakoby oficiálně vymáhá. Většina dluhů jsou stále v platnosti. Existují právě velké problémy se soukromými firmami ze Švýcarska, právě toho Kypru a tak dále, které neplní jakoby ty závazky, ke kterým se zavázali v těch smlouvách. Stále existují dluhy za speciální techniku, jsou tajné u Kuby a Libie, tam nedochází vůbec žádnému vývoji. Odmítá splácet Korea. Korea byla ochotná uznat výši toho dluhu za podmínky, že nemusí platit vůbec nic, maximálně 5%, a těch 5% bude využito na nějaký kulturní výměnný program. Na tohle zatím ministerstvo financí nepřistoupilo, je to dobře. Súdán snad uznal konečně jakoby tu částku zatím neoficiálně, ale neexistuje o tom žádná smlouva a s Íránem začalo poměrně nedávno jednání. S Čínou není údajně vůbec žádná řeč a ta neochota českých vlád odpouštět dluhy jakoby trvá. Když se podíváme jenom rychle na ten vývoj pohledávek, tedy ty souhrnné čísla, tak vidíte, že opravdu ty závazky klesají, ale pozor, dramaticky mezi lety 2017 a 2018 došlo k tomu, že my jsme museli svou metodiku výpočtu přizpůsobit novým pravidlům Eurostatu a mohli jsme tam započít jenom ty závazky, které tou druhou stranou byly uznány. Ty, které nejsou uznány, tak jsme tam započít nemohli. To znamená, třeba dramaticky klesl dluh právě vůči Kobě, oficiálně. Tady jsou jednotlivé čísla, to znamená, tady vidíte, jakoby, co je podstatné, asi ten seznam těch států, se kterými se stále vyjednává a který jsou vedeny jakoby, těmi dlužníky v roce 2004 a v roce 2017. Opět zase podrobnic v té studii. Takže na závěr, pokud mohu shrnout,
To znamená, významným problém zůstává několik otázek. První je, jak se postavit k dluhům zemí právě s těmi diktátorskými nebo vojenskými či různými autoritativní režimy, jako je právě Kuba, Irán, Myanmar, Čína, Kazachstán, jakým způsobem je řešit, jestli jim je odpouštět, ano nebo ne. Je to morální nebo je to nemorální, těžko říct. Je efektivnější počkat právě třeba s odpuštěním na dobu změny toho systému. Právě třeba s touto myšlenkou přišel Václav Havel s tím, že bylo dobré Nikaraguji, která začala budovat podobně jako my nový demokratický systém. To znamená, tady pojďme ji odpustit těch 90% nebo dokonce 93% dluhu a ten zbytek ještě byl opravdu využit na nějakou vědeckou, kulturní a jinou výměnu mezi těmito zeměmi. Takže vlastně, jestli touto cestou jít a počkat, až se tam změní systém a podpořit jakoby vznik té demokracie a svobody v těch zemích, nebo jestli vlastně budeme využívat jakoby i to, že odpustíme těmhletěm zemím s těmi diktátorskými režimy. Tady je potřeba ještě říct, že je nutné taky vědět, za co ty úvěry jednotlivým zemím byly poskytnuty. Jestli to bylo prostě za vojenskou techniku, kterou ten režim využíval k tomu, aby si upevnil svou moc, nebo to šlo opravdu na výstavbu infrastruktury. No a odpuštění dluhů nebo využití firem, to je dilema, které myslím, že by se mělo řešit, protože zatím existuje spíše strategie využívání firem a ty dluhy jakoby neodpouštět, i když pro ten český rozpočet, když to řeknu pragmaticky, je to vlastně horší, protože my si to nemůžeme tu částku započít ani do té rozvojové pomoci a tento množství financí, které do toho rozpočtu, do té pokladny připluje, je vlastně víceméně stejné. Tak, to je ode mě všechno. Děkuju vám za pozornost.